To znamená, vyprostovací zařízení, vysokotlakové pneumatické raky a tak dále. Ještě na místo přijedou hasiči ze Žirovnice, ale ty také přijedou v reálném čase. To znamená, na ten počet zraněných, na ten počet potřeby vyprostování je pouze těch hasičů. Plus ty dva záchranáře. Samozřejmě prvním úkolem těch hasičů je samozřejmě mapovat situaci, to znamená udělat průzkum. Velitel samozřejmě musí ohlásit přijet jednotky na místě zásahu krajskému operačnímu středisku a pokud možná to nejde podat informace o tom, jak to na tom místě vypadá, jestli jsou potřeba další síly a prostředky, nebo jestli na to situace stačí. Ostatní směrové jednotky zabezpečí vozidla proti požáru, protože po takovéto nehodě to bezprostřední riziko vzniku požáru je velmi vysoké. Jsou to převážně čelní střety, kde dojde poruše pohonných jednotek, palivový soustav, kde je umístěna elektrická energie, to znamená baterie a tak dále, to znamená v té první fázi musí hasiči odpojit vozidla od elektrického proudu, vyndat baterie, vypnout příště, kontrolovat, zase nemá věc například do vozidla, to znamená propan vytranený. To znamená vozidla z toho nemotry. Zabezpečit vozidla proti pohybu, tak aby byly toto zachráněné bezpečí před nenadálým pohybem těch vozidel. Samozřejmě mezi opatření proti požáru patří třeba i ten hasičský přístroj, který je tady v případě, že bude šlo na tom zahoření, aby se dalo do těch hasičů. A samozřejmě spolupráce zde způsobícími záchranáři ze zdravotní služby, tak by měli to nějaké to více navíc. Velitel zásahu samozřejmě musí komunikovat velmi úzce s tím, kdo rozhoduje za záchrannou službu o tom, kdo potřebuje nejvíce pomoc, co potřebuje nejvíce, protože prioritou je vždycky záchrana osob, jejich zdraví, tak aby jsme pokud možno co nejkvalitnějším čase a co nejšetrnějším způsobem dostali do zdravotnického zařízení, do sanitky, do vrtulníků. Samozřejmě v rámci té jednotky mají hasiči předem rozdělené úkoly, protože nelze se domlouvat na místě, co kdo bude dělat. To znamená, strojník se věnuje věcem týkající se obsluhy vozidla, agregátu, hasiči, kteří přijeli na místě a jsou určení pomocí záchranné služby, se jim věnují a spolupracují s tou záchrannou službou, tak aby opravdu ty pacienty dostali nejvyšší pomoc. Tady záchranná se rozhodla, že první potřebuje pomoc poražená osoba, potřebuje, která po základním ošetření bude transportována na speciální nosítka, to znamená hasiči k dispozici, tak aby ty osoby co nejšetrněji naložily, kdyby dispozici tu nosítka rozdělili na dvě poloviny, vložili to pod vozidlo, zastrčili to ty osoby, co možná nejšetrněji, a taky bez problémů s ním mohou manipulovat, tak aby jim došlo k dalšímu třeba případnému úrazu páteře, nebo nějaké prohloubení toho důsledku. No, ale to nebo nevěřte, že ho nám už je poslední minut a vidíte, že jsou neustále v tomto počtu plné ruce práce. Když se podíváte na záchranářství u řidiče, který komunikuje ze spolupracovníky a čekají na vyproštění, tak zatím nejméně péče se dostalo řidičce bílého vozidla. Nicméně ta komunikace s ní, pokud komunikuje, to zřejmě nevyžaduje. A samozřejmě hasiči připravují všechno na to, aby mohli provést vyproštění. Hydraulické vyproštěvací zařízení typu Weber, které je k dispozici počátečním záchranářům nebo počátečským hasičům, je zařízení, které ve své podstatě vypadá jako tisíce.
věřte, že místy nebo rozpína jsou všechny těžké, 12 do 20 kilo, záleží na tom, jak těžká sada to je. Myslím, že pokud budou stříhat vozidlo, tak místy mohou vyvinout tak od nějakých 20 do 95 tun stříhání. To znamená, záleží na tom, zase, jakou sadu mají ve výbavě. Myslím, že může rozpínat kilo 20 až 40 tun. To záleží podle těchů ve výbavě. Takže myslíte, že budeme stříhat takovéto nějaké prostě 95 tun? Je to slušná síla, kterou ty hasiči mají v ruce. Ale nicméně, protože jsem říkal, že to nádraží je těžké, tak se to nedá dělat moc dlouho, protože to zařízení musí ovládat více lidí, aby se mohlo střídat. No a máme tu jednotku ze Žirovnice, to je prostě asi o své podstatě. Asi 8. minuta, kdy v reálném čase byl vyhlášen poplach jednotce Žirovnice. Oni se museli také to počátka přeběhnout a dojít ještě na místo 4 km. Takže zase obdivuhodné časy, které ty chlapy dosahují při své normální běžné práci. No a teď už samozřejmě je to u té dopravní nehody veselější, protože přijeli další potřebné ruce, které pomáhají. Dojde k rozdělení práce odvedutého zásahu a spolupracující jednotky, takže můžeme pracovat současně na obou hodinách, takže si dovolím tvrdit, že ta kvalita odvedené práce od těch obou jednotek, které jsou jedna teda předurčení na dopravní nehody, ale to předurčení nejde samo sebou. Jednotky musí být vybaveny materiálně a technicky. A to, co je hlavní, a to, co musí nutně být, než ty jednotky jsou vůbec zavřeny do tohoto systému, tak je teoretická a odborná příprava. Jednak je to příprava vyprostování, jednak je to teoretická příprava, což je několik desítek hodin, kterou musí absolvovat hasiči, naučit se správné postupy, správné zacházení se zařízením. Máte možnost sledovat dvě ze čtyř jednot v rámci okresu Pelhřimov, které jsou předurčeny na zásah při dopravních nehodách. Samozřejmě skutečná událost by vedla k tomu, aby ty naši potenciální klienti, ty zraněné osoby, byly co nejrychlejší vozidel. Takže ne vždycky se volí to, že se ustihne střecha, nebo že se ustihne celý bok vozidla. Samozřejmě v tuto chvíli se to dělá všechno tak, abyste měli představu o tom, jakým způsobem se to také musí někdo udělat a ukázku toho, jaké zařízení mají na cíči k dispozici. Tady přede mnou tady mě matračka dostanu, aby se lépe leželo, když je někde tohle nebo malý kamě. To je speciální lehátko, které se ve své podstatě dá udělat na nosítkách. Je to takové lehátko. To znamená toho zraněného tam uložíte, tak aby se mu dobře leželo a pak dojde k odstátní vzduchu vnitřního prostoru té matrace. Tak vezme a ve své podstatě se chová jako nosítka. Všemi pásy se potom ten zraněný přikurtuje a je připraven na transport například vlastka, kde nemá to další vzdálenost, kde tam je potřeba. Případně, například přejetého chodce, který by uvízl pod vozidlem, tak tady vzhledu toho druhého vozidla, tak vzhledá, jak říkají vlastně bomba, respektive taková lahev, ta je naplněná vzduchem, a pod vozidlem jsou umístěny vysokoplaché pneumatické vaty, které slouží k tomu, aby nám případně to vozidlo zvedly,
A to vedli celý nápoj. Takový to malý lák, který je ve své podstatě zhruba 25 cm a 25 cm, pak jsou samozřejmě vyšší až 10x metr. Tak tenhle ten malinký prdolán nám zvedne asi 3000 kg. Zvedne sice jenom asi o 10 až 12 cm, ale to nic nevadí na tom, že není někdy představuje třeba jenom pěle. A pokud tam máme malinkou stíru, ze které se ten 2,5 cm vlak vejde, tak nám je schopen efektivně zvládnout hodnutí velmi těžkého vozidla. Stíra, pokud bychom použili úplně to největší, který samozřejmě počátečka jednotka nemá vodní závěle, ale profesionální hostiči ano, tak ten největší je schopen zvedat břemena o váze téměř 70 tun. Navíc ještě můžeme tyto vlaky kombinovat, to znamená, že když budu potřeba zvednout o více než půl metru, což se můžete nevyšívat, anebo třeba o 20 až 30, kterou tenhle ten vlak není, tak můžete vlaky dát na sebe první. To je velká výhoda. A ten zkrasený vzduch si vozí hasiči s sebou. Takže je to velice jednoduché. Nicméně není tam nic vlastního. A samozřejmě veškeré tyto zařízení, které používají hasiči, musí procházet revizemi, kontrolami, případně opravami. A to všechno samozřejmě není zadarmo, takže hasiči ke své práci potřebují dobrý fungující rozpočet. Takže samozřejmě v tuto chvíli, když na místě byla rychlá zdravotnická letecká pomoc Stalzimová, případně letecká záchranná služba vyhlavě, lékaře, který by dále prováděl v té podstatě řešení těch zraněných osob, to znamená závažnost jejich zranění a konouval by ve své podstatě jejich transport na příslušná zařízení, ať už by to byla krajská, okresní nemocnice nebo nějaké traumacentrum Budějovický v Brně. V každém případě takovýto prostor, jako je zde, by určitě pilotům vrtulníku stačil pro to, aby tady bezpečně přistáli, akorát v době toho přistání je to trošku takové vždycky hektické, ale bez problémů by to stále posadil na to přizvědčí. Takže pacientka nebo zraněná osoba v tom bílém vozidle už se připravil všechno na výsledkém vozidla, kterou stížena střecha. Většinou se to dělá tak, že se ustřihnou akcele, vektele, sloupky, nastřihne se střecha tady v záru, dojde k její překlopení, to je bezpečné. Posledně potom při vyprostování se musí dát pozor na ty ostré hrany a samozřejmě z místa, kdy přistupujeme k tomu pacientovi, je ustřižen ten B-čkový sloupek i dole, tak aby došlo k otevření těch dveří celé té pěky, vidíte, že to ani nedotrhávají spánky, že to celá ta strana otočí do strany a pacientka nebo je zajištěn přístup ke zraněné osobě. Ten přístup samozřejmě je proto, aby se dalo manipulovat ze zádavé desky. To, co používají tyto oranžové, to je páteřová deska, tak, aby došlo minimální pohybu v případě toho členního nálezu, většinou dochází vysokací nějaký částí páteř, ať už je to hrudní, krční páteř. Automaticky dostávají zrenalo ve sobě ve vozidle krční výmka, které vyšetřují krční páteř. Při té vyprošťování se používají tyto páteřové desky, které se přesunou pro ty pacienty, pro ty zraněné osoby, tak aby byla možná nejmenší manipulace ale vlastně byli pátoří a byli došlo k nějakému následnému zranění. Samozřejmě, pokud ten pacient komunikuje, nebo pokud ta zraněná osoba komunikuje, tak se dá domluvit, jak to potíže má, nemá, ale většinou, pokud má prvé aktivní prvky, pokud má rozhodně aktivní prvky bezpečnosti, to znamená airbagy, dojde při čelním nárazu ke vystřelení,
a zcela jistě podezření na nějaké poranění krční páteře nebo hlavy tam bude. Vidíte, že velitel zásahu musí koordinovat práci těchto zasytí a při takovémto zásahu, kdy záchranka sice je na místě první a říká, jakou pomoc potřebuje od těch hasičů, jakou spolupráci potřebuje nejdříve, tak velitel hasičské jednotky v té chvíli je i velitel jednotek integrovaného záchranného systému. To znamená, průběžně musí podávat zprávy na krajské operační středisko, tak aby na operačním středisku věděli, jaká je situace na místě. V případě potřeby mohou poslat další síly a prostředky. Takže pak je transportována složení záchranné služby. To, co musím prozradit na to, počátek té hasiče, je to, že jako jedný z mála kraje mají možnost praktické služby na záchranné službě a výjíždí s ním běžným událostem. S tím, že samozřejmě všichni mají několika týdení, protože on to není soustavně týdení výcvik, ale i to výcvik, kde je to vzdělávání se o sobotách a nedělá nedělí. Převážná většina těch, kteří jsou odborně zdatní, absolvovali svojí zdravotnické záchranáře. Tak já se podívám, jak se vede jednotka ze Zelenice a kdo se jim neméně zatně, nicméně ta zranění jsou vždycky vážná, co to celý proces, takže tady došlo trošičku jinému zafixování páteře, v každém případě zranění dostala krční vlahu a jsou použijeny speciální takový prostředek, kontrola dlaha, kde je zafixováno tělo té zraněné osoby, všechny hlavy a krční páteře. A je všechno připraveno na vydání té zraněné osoby z vozidla. V chvíli by byly nejistě i policisté, kteří by zahájili pátrání po té osobě nebo potom řidiči, kteří opotečtili vozidla. Ukázce, nebo v rámci té ukázky mělo být vyhledání takové osoby psem, ale bohužel kolegové v policie museli být 5 hodin začitit na další ukázce a v našem trošičku větším skluzu mám to, který nám samozřejmě nevěděl, tak potřebovali odjet, takže policii tu nemáme, ale samozřejmě byla by tu na místě a už by nějakým způsobem začala šetřit nehodu. To znamená, v prvé fázi vozidla, jaká to byla vozidla, odkud tam druhé, jestli jsou nějaký svědci, a samozřejmě, pokud by bylo potřebovalo, se mi to bylo nepovědná, tak by samozřejmě se chtěl upravit, kteří chtěli trasu, odklánění dopravy, vytvoření se komunikace a tak dále. To mám zvuka první. Bože, jaký jde? No to, ty jsi na pěšíke. To, teď jsi našel taky, co, že jsme na své válení. Já takže pokud se mnou sledujete čas, tak to probíhne zhruba nějakou 20. minutu a stále máme ještě zraněné osoby ze vozidla. A to na konci máme dostatek lidí, že teď se provádí transportem osoby z vozidla. Samozřejmě před transportem té osoby z vozidla je zajištěna nitrožilně proti světlu a opatření a já bych to nerad nějakým způsobem kompletoval, ale většinou ty hasiči na místě dobrovolají se záchrannou službou tak, aby než dojde k vyproštění té osoby, aby dostala něco na tušení bolesti, aby došlo k vyproštění toho pacienta, co ohrožují těch osobem, že to jsou bolesti větší zranění.
Pozdější pacienta tímto způsobem teprve dochází z jeho transportu z vozidla na další místo určení. Asi se to letecká nebo půjdeme z dalšího místa. I v třetím zajištění pacienta může hostici právě udělat otevření toho vozidla, jak vidíte tady u toho červeného. A vidíte další ze způsobů možného transportu, znamená páteřová deska, vakuová deska, vakuová deska, centrová dlaha, která je na kultura, aby zase byla testována páteřská zraní na chybě. Veliteli, je to ten náročný. Druhý, je to ukázka. Já nevím, kojčí, kde mám to. A že v tuto chvíli se dá říct, že po nějakých 20-30 minutách se zahájí. Takže za vyhlášení poplatku jednotka je to docela i z toho jistě. Nicméně tato událost, tak jak je nastimulovaná samozřejmě, je relativně dobrá problematika, co se týče vypracování. Znám případy z praxe, kde se vyprostuje 20, 40 minut. Vyprostuje se třeba i hodiny. Ale bohužel nemůžeme přestat, co tu prostě nemáme zraněné osoby, jak to zvědělá. Samozřejmě tohle to je ukázka toho, abyste si dokázali představit, jak to vypadá. Takže takové jak to potom vypadá. Samozřejmě záchranáři si dirigujou, jak to potřebujou, řešiči většinou udělají černou práci. Ale samozřejmě může se stát, že záchranka nepřijede takhle rychle, protože je zrovna někde jinde. Protože zrovna odváží pacienta. A ty časy, to zase prodlouží. A jediný, kdo je schopen efektivně pomoci, tak je jednotka hasičů, která je v místě, která pokud nikdo není, tak samozřejmě pomůže, protože to vybavení má. Ve vybavení počátečních hasičů je třeba automaticky externí defibrilátor, což je velice dobré zařízení pro první pomoc při kardiopulmonární resuscitaci, to znamená při úrazech elektrickým proudem, kdy dochází defibrilaci, zastává srdce a při lidí dalších věcech. Dá se použít jak na děti, jak na dospělé osoby, musíme přivolávat, ale pouze dokonce a přibližit to vybavení si počátečním záchranáři. Takže samozřejmě po kontrole celého místa události předáme místa policii, vyšetření, které se A my jste mohli vidět, že od příjezdu záchranné služby a do tohoto okamžiku uběhlo necelých 30 minut. Takže pro tuto ukázku a myslím si, že pro většinu standardních dopravních nehod je to samozřejmě čas, kdy prostě se dostane takovéto rychlé pomoci. Takže teď už obývá
Něco se zbalit, uklidit, hasiči se vrátí na své základny, ale to ještě jejich práce nekončí. Musí doplnit po případě kasovníci, toho nahnutí. Musí po případě umít některé věci, doplnit zařízení, doplnit použitý materiál. Takže tím odjezdem to ještě nekončí, vrátí se na své základny a minimálně ještě nějaký čas musí věnovat tomu, aby sami sebe dalo do pořádku. Aby sami sebe umyli, očistili, mohli se v pohodě vrátit zpátky, které měli rozdělal, potřeba okopávání těch zářenků na zahradě. Takže já si myslím, že se zaslouží všichni za tu ukázku velký potlesk.